Miřenka Čechová, tanečnice, choreografka, režisérka, někdejší baletka, matka a především autorka nového románu Baletky, který vyjde začátkem února v Pasece, nebo by alespoň vyjít měl. Miřenko, co tě mělo k tomu, abys tenhle autobiografický román v krátkých kapitolkách napsala? Je to kritika, obžaloba školského systému, výuky tance v Čechách. To je zajímavý. Já to tak vnímám. Vnímáš takhle? Pro mě to tak vůbec nebylo. Nebyla tam zatím žádná motivace, abych kritizovala systém nebo abych se nějak vyrovnávala s nějakým, nebo potřebovala psát autobiografii. Na to myslím si, že ještě je čas. Pro mě to byla potřeba napsat další knihu po Miss Americe, která taky do jisté míry vychází z mých vlastních zkušeností, stejně jako Baletky, ale já to primárně nechápu jako autobiografii, chápu, že to je román nebo experimentální próza, která vychází ze mě, z mých zážitků, ale samozřejmě ten obsah je stylizovaný, myslela jsem na čtenáře, myslela jsem na to, aby samozřejmě to mělo určitý rytmus a formu a z té reality samozřejmě vybírám určité věci a ne všechny je potřeba zmiňovat. No pro mě to popravdě řečeno, jakožto pro matku dvou dětí, které dělají sport, bylo jednoznačným odrazením od baletu jako od něčeho neuvěřitelně náročného. Ty tam popisuješ vlastně období, kdy ve svých 10 letech nastupuješ na konzervatoř, holka z Aše, respektive takhle tvoje hrdinka. Nejsi to samozřejmě ty, ale jak říkám, má to autobiografické prvky. No a potom zažívá na tom internátu v neznámé Praze s cizími lidmi a cizími učiteli poměrně neuvěřitelná dobrodružství a prochází si přesně tím, jak máme balet zafixovaný. Vylévá ze špiček krev, nedoléčuje zranění kvůli příliš častým tréninkům, nejí, pomalu nespí. Jak to tedy ve skutečnosti je? A je to příznak vlastně toho systému? A nebo to prostě patří ke každému sportu? Tak já si myslím, že balet je nemilosrdně krutý. Je to disciplína, která skutečně je tak náročná, že je leckdy vlastně pro toho jedince, který tím prochází určitou jako životní zkouškou, jo, kterou pokud vydrží, tak dá se říct, že už vydrží všechno. Já si myslím, že vlastně ten systém, pokud mám se teďka bavit ne nutně jenom o knížce, kde jsou samozřejmě pro mě ještě jako další roviny obsahové, než jenom ten balet, ale pokud mám reagovat na to, čím jsem prošla já, tak ta klasická technika baletní je vlastně nepřirozená. Nohy se vytáčí z kyčlí vlastně do 90 stupňů. Tělo se přetěžuje, špičky nebo stát na špičkách, ano, to bolí. Člověk si musí vytvořit určité jako mozoly na těch prstech, aby právě už mu vlastně jako nekrvácely ty prsty. Chodí zničený domů, vyřízený a ten drill je extrémní. Skutečně trénuje 8 hodin denně minimálně, když jsou zkoušky na představení, tak ještě víc. Je to určitá krása v bolesti, nevím, jako přitahuje to možná i určitý typ lidí, kteří se chtějí obětovat tomu žánru, kteří v něm vidí nějakou vznešenost, nádheru, estetiku. Ale kdybych já vlastně z mého současného nebo z mé současné pozice se měla rozhodnout, jestli bych ho chtěla takhle dělat, tak bych ho asi takhle dělat nechtěla. Protože si myslím, že je možné dělat ho ještě jinak, jiným způsobem. Že ta ruská škola se samozřejmě liší od té francouzské, od anglické nebo od americké. A třeba jsem měla možnost vidět, jak se v Americe trénuje klasický balet. A přijde mi, že není zdaleka tak krutý a tvrdý, že je více atletický, více technický, jde samozřejmě také na výkon, ale jakoby určitý princip demokracie nebo diskuze s tím studentem je tam přítomný, což
ženy tam mají prsa, ku příkladu stejně jako americké gymnastky moderní, a když si je postavíme vedle 12-letých ruských plochých gymnastek, tam je vidět, že ty byly předurčeny, drillovány a nemilosrdně vlastně gleichschaltovány, zatímco v té Americe je jistá volnost, jak jsem si všimla v baletu. No, když se podíváte na ty tanečnice i jak tančí, tak vlastně nejsou tak extrémně vychrtlé a podvyživené. Skutečně ten pohyb je takový dynamičtější. Oni mají dlouhou, nebo ten balet, který já jsem měla možnost vidět v New Yorku, New York City Ballet, dělají i jinou, vlastně jiný repertoár než ten klasický, hodně třeba Mercy Cunningham a tam, nebo další současné vlastně choreografy, kteří to tělo vyžadují mít zase jinak trénované než ten klasický balet. Jo. Čímž neříkám, že u nás se nedělá nic jiného než klasický balet, to ne, ale ten klasický balet vyžaduje určité éterické fyzické dispozice, kdy ta labuť, ta víla skutečně na té scéně vypadá efemérně, jako by měla se každou chvíli vznést. Jo. A to je nebo zemřít. A to je něco úplně jiného, než když potom potřebujeme rychlou dynamiku v tom současném baletu a pát na zem, což třeba v klasickém baletu se v podstatě nepracuje se zemí. Tam se nepadá na zem pouze, když ty víly umírají, nebo ti muži, kteří jsou utancováváni těmi vílami, ale že by pracovali třeba nějak s podlahou, tak to tam vůbec není. Což je zajímavé, protože třeba Polunin ve svém baletu k Hozierové písni Take Me to Church neustále padá na zem. A přitom je to, on je Rus nebo Ukrajinec? Jsi Ukrajinec. Já nevím. Dobrý. Když jsi mluvila o New York City Ballet, tam se v posledních měsících řešila velká kauza baletky Alexandry Waterbury, která zjistila, že si, je to mladá, krásná, blondětá studentka v podstatě baletu, respektive už to není studentka, ale je velmi vlastně mladá, a zjistila, že si její tehdejší přítel, solista tohoto baletu s dalšími třemi solisty, vyměňoval její nahá videa a fotky a že prostě jí takhle nechával kolovat po internetu. Zaznamenala si tenhle ten soudní spor, na základě jejíž jeden z nich rezignoval, dva byli vyhozeni, ale prostě v Americe se to velmi řešilo. A má to v Česku nějaký podobný pandán, řekněme? Zaznamenala jsem to, byť okrajově. Přišlo mi správné rozhodnutí vedení toho divadla, že někteří tanečníci navzdory třeba kvalitám byli vyloučeni ze souboru. Myslím si, že to je správné. Myslím si, že Amerika je v tomhle mnohem víc, bych řekla, citlivější a víc stojí za ženskými právy. Já jsem nevyrůstala v době technologií takhle rozvinutých, takže za nás nic takového nebylo, ale to prostředí vlastně baletní, kde pracujete s tělem, každý den v takhle extrémním vypětí, tak potom ti tanečníci k němu mají trošku jiný vztah. Jo. Já sama musím říct, že to tělo vlastně pro mě v tu dobu bylo určitým nástrojem, a bylo jakoby odpoutané od toho subjektu, bylo spíš objektem, protože bylo permanentně objektivizované. Pořád se na něho dívalo jako na to tělo, jak vypadá, jaký má tvar, jo, jak je dokonalé, a už nešlo o to, co to tělo prožívá, kým je. Mhm. To znamená, že ten vztah i tanečníků k tomu tělu je lehce odlišný. Možná, že u sportu to je to taky, nevím. Ale šlo o to, že vlastně to tělo, člověk si ho možná zas až tolik jakoby nevážil, pokud nepodávalo ty nejvyšší výkony, které mělo. No, na druhou stranu si vybavuju z tvé knihy scénu, kdy mladá, nevím kolika letá, 12-13 letá dívka vlastně v pubertě stojí u té tyče, kolem ní stojí na stoupení jak spolužačky, tak spolužáci, kterých, jak jsem pochopila, byla zhruba čtvrtina v každém ročníku. A učitelka jí vlastně obnažuje, bouchá jí do hrudního koše a říká jí, proč tohle to vystrkuješ? Všichni tohle to vidí. To přece mladou holku musí velmi traumatizovat. No, právě já si myslím, že to tělo právě je tím nástrojem. Ono je ukazováno, podívejte se, jako ta sexualita v podstatě není tam
vůbec braná v potaz, nebo to, že to dítě je v pubertě a že prožívá nějaký stud. Já to chápu, že to je jako, jak kdybyste měli hodinu anatomie a chtěli na někom ukázat prostě žebra a páteř, ale vlastně se zapomíná na to, jak ten jedinec jako prožívá takovéhle věci, zvlášť když je v pubertě, když už jako v těch 10-11 letech skutečně ta puberta začíná a u těch holčiček a už je to i vidět. Jo? A já rozumím tomu, proč se to stalo, ale zároveň popisuju můj osobní vztah k tomu, když se něco takového děje z pozice toho dítěte a bylo to extrémně stresující. Stejně tak stresující muselo být každoměsíční převažování, přeměřování a už jenom to, že ty se, nebo mladá baletka se přes tři nějaká vyřazovací kola dostane do systému, kde musí místo přísežně přiznat, kolik měří a váží její rodiče. Samozřejmě, že o tom lže, protože ví, že jí to přidá body. Není tohleto, jako nemělo by to být postaveno úplně mimo zákon, nebo není to vlastně nemravný zjišťovat takovéhle věci a dělá se to opravdu stále ještě? Já nevím, jestli se to dělá, ale předpokládám, že jo, protože se tím získávají určitý genetický informace. To je eugenika, panečku, to je frenologie. Ano, aby prostě jsme nenarostli do tvarů, které budou pro balet nevhodné. A třeba výška je taky velký problém, baletka by neměla být moc vysoká. A já mám docela vysoké rodiče, tak tam myslím si, že oba dva trošku zatajovali nějaký centimetry. A stejně jsem patřila mezi nejvyšší, vlastně byla jsem nejvyšší ještě se svojí spolužečkou v ročníku, i když mám 170 cm. A to vážení probíhalo každý týden v pondělí, po víkendu, když jsme se vrátili od rodičů, tak jsme nastoupili. To je krutý. A do třídnice se psali vlastně ta váha, takže to viděli všichni profesoři, nejenom ti na taneční předměty, ale viděl to i profesor na matematiku a na češtinu, takže všichni se mohli podívat, kolik tam ten člověk vlastně jako má těch kilo. Jo? A jestli třeba po tom víkendu jako nepřijel a nemá to kilo navíc. Ty jsi natočila o svém studiu a studiu svých kolegyň dokument, který se jmenoval I was a ballet dancer, je k dispozici, doufám, na internetu, na YouTube, asi někde visí. A pět dívek v roce 2014 vypovídalo o tom, jakým způsobem se na nich, řekněme, podepsalo studium na Pražské státní baletní konzervatoři. Je to tak, ta nejprestižnější škola, kterou Česká republika má. Ano, vlastně tyhle ženy všechny prošly Pražskou státní konzervatoří, byť si nemyslím, že na ostatních školách je to jinak. A já jsem vlastně to udělala jako určitý doplněk k představení Faith, které bylo vlastně duet můj se starší tanečnicí Andreou Miltnerovou, dedikovaný mé profesorce z konzervatoře, která tragicky ukončila svůj život skokem z okna. A mě vlastně zajímaly určité motivace k tomu, proč člověk chtěl být baletkou. A vybrala jsem si záměrně ty, které se baletkou nestaly, protože mě zajímal i ten, nebo většina lidí, které znám, tak balet nedělají. Od nás ze školy, od nás z ročníku to bylo vlastně jedna jediná spolužečka. No, začínalo nás 20, kolem 20 holek a v průběhu let odpadaly, ale některé i přicházely nově, buď z jiných škol, nebo se objevily jako zázračné talenty od někuď, které postupně také odpadaly. A myslím si, že nás skončilo 8, které absolvovaly konzervatoř a z toho jediná se stala baletkou a tančila v Ostravě. To je nepředstavitelné. Kdybys měla shrnout ten zhruba 20-minutový dokument, co to s těmi pěti dospělými ženami udělalo? Ta výchova, ten sport samotný a to, ten fakt, že v té kariéře, kterou si vysnili, neuspěli? Já si myslím, že všechny si nesou celoživotní trauma určitého selhání. Protože když vlastně 8 let nebo méně, pokud vás vyloučí dřív, vlastně pokud procházíte něčím, což je takový vysněný, nebo je to vysněný zážitek, je to najednou něco, co
po čem jste toužili a oni vám samozřejmě říkají, že děláte něco speciálního, že jste elita, že jste výjimeční, protože máte možnost toto dělat. To nemá jen tak někdo, byli jste vybraní a musíte si toho vážit. A najednou vlastně o to výsadní postavení přijdete a musíte se vrátit mezi v uvozovkách normální lidi na normální školu a nedej bože ještě do jiného města, než kam jste přijeli, tak už to je pro ty děti strašným traumatem, protože oni v podstatě dostanou informaci, že selhali a že na to nemají. A že ten sen, nebo to, pro co se chtěli obětovat a to, co skutečně dřeli od rána do večera a nikdo z nich nebyl, že by se flákal. Oni skutečně se naprosto bezpodmínečně snažili, ale bylo jim řečeno, ne, ty na to nemáš, tak to je prostě ovlivní. Ten zážitek si nesou skutečně celý život. Vzpomínám si, že jedna z nich říkala, skončila jsem v 15 letech, vážila jsem tehdy 33 kilo, tolik váží teď moje 9letá dcera, ani ne 9letá. A v té knize zase popisuješ, jak ty dívky vlastně nemohly naskočit na žádný jiný vlak, protože neuměly sčítat zlomky, najednou už nebyly připravené na to, aby odmaturovali doma ve svém domovském městě na gymnáziu, ale když se nedostali ani na učiliště a pak končili prostě v podružných profesích a z těch prken, která znamenají svět, na kterých se třeba jako sboristky ocitly v průběhu studia, ty ses na nich tuším ocitla v Národním divadle, je to pravda? Jo, taky jsme hráli, nebo buď ve Stavovském divadle jsme dělali každý rok představení školní, anebo když se nám poštěstilo, tak jsme mohli skutečně stát po boku velkých hvězd už v profesionálních představeních v Národním, což se mi taky stalo. A teď z tohohle všeho a z těch velkých osudů, těch padlých heroin, oni šli šít někam jako šičky nebo do drůbežárny, si to tak představuju, to nejde obejít, tuhle tu porubu, potupu, ztrátu individuality a naprostý jako, to jde obejít sebevraždou, ale tak já nevím, mně to přijde beznadějný, hrozně krutý. Jo, já si myslím, že největší chyba, pokud bych měla kritizovat něco na škole, na taneční konzervatoři, je, že ti žáci nemají dostatečné všeobecné vzdělání na to, aby když nemůžou balet dělat, aby mohli v klidu přestoupit na jinou školu, na gymnázium a mohli pokračovat v tom vzdělání. Samozřejmě nevím, jak je to dnes, ale za mě to bylo tak, že já jsem vždycky byla premiantka, vždycky jsem měla všude samé jedničky, nedělalo mi problém nic, ale když jsem přišla na školu, na taneční konzervatoř, tak během těch prvních 5 let to moje vzdělání zůstalo v podstatě, kromě češtiny a dalších pár předmětů, na té úrovni, když jsem nastupovala. A já neumím sečíst zlomek, já vůbec, matematice jsem na tom naprosto špatně, já neumím dělit, já bych se nedostala ani na střední školu. Krásné přiznání od ženy, která má doktorát z HAMU. Vážíme si toho. Poslední otázka pro tento podcast, myslím. V kolika letech ses rozhodla, že s baletem skončíš? Jaké byly tvoje motivace a jak se vyvíjela dál tvoje kariéra? Já jsem školu dostudovala a v posledních letech jsem skutečně prožívala velké dilema, protože na jednu stranu jsem cítila, že tam ten potenciál mám. Připravovali mě na soutěže a dávali mi vlastně šanci. Nikdy jsem nedostala hlavní roli, protože jsem byla vysoká a nikdy jsem nebyla podle mě ani typ a myslím si, že ani nemám fyzické dispozice tolik na to. Ale vždycky, možná se to dá dohnat, nevím, ale vždycky jsem dostávala solové věci a dobré známky ve škole. Přesto na druhou stranu jsem si uvědomovala ten vlastně nějakou zvláštní ztrátu identity nebo samu sebe v tom systému. A že tenhle způsob komunikace se mnou mi asi není úplně vlastní, protože jsem měla za prvé hrozný hlad po poznání. Já jsem chtěla poznávat nové věci, chtěla jsem studovat, chtěla jsem mít rozhled. A další bylo, že jsem měla hroznou chuť tvořit sama, jako autor, být skutečně umělcem, ne interpretem jenom jednotné disciplíny. A potom také jsem cítila určitou deziluzi vlastně z toho přístupu a měla jsem pocit, že tak, jak je to na škole, to bude i dále. Jakoby
v tom souboru nebo v angažmá. A pak moje tělo už bylo docela zhuntované. Já jsem skutečně procházela v momentě, kdy jsem měla podat ty nejvyšší výkony, tak se mi tělo úplně zhroutilo, takže jsem vlastně v ten moment neuspěla. Měla jsem opakované záněty achilovek, měla jsem ledvinové koliky. No prostě to tělo nebylo ve stavu, aby mohlo podávat nějaký velký výkon. Myslím si, že se na tom podepsal především stres a to přetížení. A tak jsem se postupně, ještě jsem měla, ještě si pamatuju, že jsme jeli se spolužačkou na konkurs jedno někam do Španělska, myslím do Madridu. A tam jsem se dostala do třetího kola, tak jsem byla jako nadšená z toho, ale nedopadlo to. Pak jsme jeli někam do Německa, to taky nedopadlo a já jsem věděla, že pokud nemám na to v tuhle chvíli jít tančit do zahraničí, takže to nechci dělat, protože nechci stát v druhé řadě jako 16. labuť. Poslední věc možná. Do zahraničí se takovýmhle způsobem dostaly Daria Klimentová nebo Adéla Polertová, naše asi nejznámější baletky, případně bratři Bubeníčkovi, dvojčata, kteří chodili pouze pár ročníků nad tebou, jestli jsem to správně spočítala. Myslíš si, že oni by systém nebo balet viděli podobnýma očima jako ty a dokázali si přiznat chyby, které, nebo vlastně nedostatky, nelad, který v tom panuje, anebo se jim to mohlo vyhnout, protože byli natolik talentovaní, aby takhle prorazili? Oni měli na konzervatoři ještě jiné vedení než já. To se změnilo vlastně až, když já jsem nastoupila. Jsou všichni zhruba o 6 let starší, myslím. Zároveň všichni z nich byli extrémně talentovaní od Boha. To znamená, že vlastně všechno jim šlo mnohem s nás. Muži mají úplně jiné postavení na konzervatoři než ženy. Ty jsou skutečně protěžovaní a ty jsou hýčkaní, protože jich je velmi malé množství. A když člověk nakonec celý život ten balet dělá, tak ono je samozřejmě těžké najednou odstoupit od toho pohledu a začít se na ten systém dívat jinýma očima nebo uvažovat o tom kriticky, protože člověk by musel popřít sám sebe a to, čím celý život prošel. Takže si nejsem jistá, jestli by mluvili stejným způsobem, stejně jako já, ale určitě ty zážitky některé si myslím, že budou podobné. Mnohokrát děkuji za rozhovor. To byla Miřenka Čechová, autorka knihy Baletky, která by měla být v nejbližších týdnech nakladatelství Paseka. Děkuji. Já taky děkuji.